vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás u sledování siderického kompasu na měsíc květen. No, letí to jako voda, musím říct. A překvapilo mě, že už vlastně točím siderický kompas na květen. Tak nějak ty první měsíce toho roku jsou za námi a teď s tím jarem, tak jak přišlo, se dalo spoustu věcí do pohybu. A to nejenom u mě, ale určitě to cítíte sami také, že se určité věci daly do pohybu, ty, které byly dlouho zamrzlé, možná zastavené tou zimou. No a teď se vlastně probouzíme do toho roku. Dřív, než se dostanu k výkladům, rád bych vás upozornil na to, že vyšla moje kniha Poslední noc v New Yorku. A pokud by někdo z vás chtěl, tak tato kniha je k dostání na Amazonu. A můžete ji pořídit také jako iBook na iTunes, anebo jako e-book na Blarbu. Všechny odkazy naleznete v popisku tohoto videa, anebo na přistávací stránce mého YouTube kanálu. Stále si lze i pořídit karty, které vidíte tady za mnou, a to jak Padlé anděle, Anděle hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, Tarot pana Rohlíčka a Hvězdné poselství, a to na The Gamecrafter, odkaz taktéž v popisku videa. A to je vše, co vám mohu teď nabídnout jako autor. No a tento měsíc jsem si pro vás připravil výklad, tak doufám, že ten výklad vám trošičku víc ozřejmí vaši situaci, že se zorientujete v tom svém vlastním dění, že si ty věci trošičku přepořádáte. A dostal jsem takovou podnětnou otázku, která nepřišla od jednoho člověka, přišlo vlastně těch dotazů víc v průběhu času. A možná spíš než otázka, to bylo takové zkonstatování toho, to se mnou rezonuje, to se mnou nerezonuje. Já bych vám chtěl dát malinkou pomůcku k siderickému kompasu, a to takovou, abyste nehledali rezonanci v době, kdy na ten výklad kliknete, ale hlavně v době, kdy ta doba uteče. Protože spoustu věcí zůstává skrytých i těch vlivů a ten siderický kompas je jako ta pomyslná střelka našeho kompasu, podle které jdeme. Takže máte určité vodítko, podle kterého můžete budovat svůj život, můžete něco zohlednit a pak je dobré se zpětně podívat po tom měsíci, jak se ty věci vlastně udály. Tím víc začnete rozumět poselstvím z karet, které vám předávám tady na tomto YouTube kanále. Takže pokud necítíte rezonanci teď, je to v pořádku. Pokud ji nebudete cítit potom, víte, že ode mě ta poselství dostávat nemáte, nebo není na ně ten správný čas, a nebo také, že můžete hledat jiné kartáře, kteří mluví vaším jazykem a můžete hledat typ informací, které potřebujete ke své cestě. Já samozřejmě publikuji videa i v průběhu měsíce a tím bych chtěl pozdravit hlavně nové odběratele. Tam je zase dobré si vybrat takový pořad, který mluví tím způsobem, jakým potřebuji, dává určitý typ informace, někomu sedne automatická kresba, někomu sedne automatické písmo, někomu sedne věžba z magických olejů nebo potažmo z inkoustu, někomu věžba z křišťálové koule, někomu z krystalu, někomu z karet. Je v pořádku, když ne všechny věžby jsou v souladu s vámi. Já proto z toho důvodu využívám různých věšteckých pomůcek a médií k tomu, abych vám ty informace přinesl. A každý to médium, které přináší ty informace, má svůj specifický jazyk. Předává určitý druh energie. Třeba markantní je to v případě při věžbě z plamene. Ať už je to z plamene svíce nebo z plamene papíru. A ještě specifičtější jsou třeba vhledy do kávové sedliny nebo věžba z kouře svíce. Nicméně bych to cítil jako velké ochuzení tohoto YouTube kanálu, kdybych tyto výklady netvořil, ale necítím jako špatně, když všichni z vás nerezonují s těmito výklady. Takže pro mě je podstatné to, že si dokážete v tom množství těch typů, těch výkladů vybrat ten svůj, který s vámi rezonuje. No a pokud máte dojem, že po dlouhé době
se začínáte vnitřně rozcházet s těmi věštbami, které tu publikuji, možná také přišel čas na to objednat si svůj osobní výklad. A to je důvod k tomu podívat se hlouběji, protože někdy my hledáme ty informace v těch obecných výkladech a samozřejmě, protože jsou pro více odběratelů, tak v nich nemusí být ty informace čistě jenom pro nás. Může tam být část toho výkladu. A navíc jsme zvyklí vnímat tyto výklady egocentricky. Teď to nemyslím nějak zle. Je to prostě ten náš pohledu, že vlastně neměním při poslechu vypravěče. Že to vlastně vnímám, jako kdyby to všechno mělo pasovat na mě, ale já musím střídat ty úhly pohledu tak, jako kdyby se třeba vyprávělo o mě z jiné strany. No a v tomto případě také platí, pokud toto už je nad vaše síly, je čas na osobní výklad nebo na výklad z mého e-shopu, kde je nepřeberné množství těchto výkladů a tam už potom, když se ladím, ladím se na vás, na váš jazyk a mluvím přímo k vám. Tak to jenom pro upřesnění. No a samozřejmě nezapomínejte, že je stále možnost se registrovat do Kudikamu, kde můžete jít cestou online spolu se mnou, dostáváte různé tipy informací k tomu, jak si ten svůj život přeuspořádat. Zprvu to je takové svižnější, chodí vám těch e-mailů víc a postupem času se ta frekvence snižuje a kdo se mnou vytrvá dlouho a v tom online světě, tak se po roce třeba překlene do Kudikamu 2, který obsahuje takové specialitky a taková tajemství, která nejsou dostupná úplně každému. Takže důvěra, trpělivost, čas, to jsou klíče k práci se mnou. No a pokud potřebujete pomoc rychle, tak nejrychlejší způsob, jak mě kontaktovat, je Skype poradna a během Skype poradny toho spolu můžeme probrat v celku dost, záleží na tom, kolik toho máte na srdci, jde si rezervovat jednu hodinu nebo dvě konzultační hodiny, ale jak říkám, povětšinou postačí těch 45 minutek na to, abychom šli na tu podstatu toho, co je ten problém ve vaší situaci a co je třeba pozměnit. Takže nemějte žádné obavy, že bychom to nestihli. Skype poradna je jednou za 14 dní ve středu a často slýchávám, a proč není častěji? A já říkám, protože některé věci potřebují uzrát. A 14 dní je i dostatečně dlouhá doba k tomu, abychom převzali odpovědnost za naši situaci. Je to jako když jste nemocní a pak se naladíte teda na to, že půjdete k doktorovi a zjistíte, že v tu chvíli se vám uleví, protože jste si za to onemocnění převzali duchovní odpovědnost. Že to tady není tak, že jdete za tím doktorem a hodíte to na něj, ať to vyřeší, ale že si vlastně přeberete tu duchovní odpovědnost za příčiny svého problému a ono se něco uvnitř vás změní. A stejně tak je to i s tou Skype poradnou. Takže někteří lidé, kteří se objednají na Skype poradnu, jdou do vnitřního procesu, začíná to s nimi pracovat, začínají mít určité strachy, jestli to bude tak, jak si myslí a podobně. No a já myslím, že pro tuhle tu chvíli jsem řekl všechno to podstatné, to důležité, no a teď už si užijte svůj výklad. Milí vodnáři, já vás vítám u vašeho výkladu. Možná vás překvapuje, že už máte karty rozložené, ale já jsem tady rozložil karty a začal jsem strašně kýchat. A musel jsem se jít přioblíknout, že mi byla najednou zima z ničeho nic. Nicméně netýká se toho výkladu, to jenom vysvětlení, proč už jsou tady karty rozložené. Chtěl bych jenom dodat, že vám budu ještě vytahovat jednu kartu na léto, která bude představovat takový pohyblivý bod. No ale pojďme se už vrhnout do toho, co ten květen pro vás má připravené. Je tady ústřední kartou císař, který mi naznačuje, že budete konat, že budete jednat, že budete uvádět svoje myšlenky v čin, že budete vládnout svému životu a že už se pokusíte rozseknout některé věci, které dlouhodobě zůstávaly v takové netečnosti, nerovnováze, vlastně vás o něco obírali
A pro někoho tady je i určitá závěrečná kapitola vztahu, ať už je to vztah pracovní, anebo vztah partnerský. Necháváte ho za sebou, jednoduše řečeno. A proč? Protože tady je něco jiného, co vás láká víc, za čím chcete jít. Jste si konec konců vědomí toho, že nějaký cíl před sebou máte a jste ochotní do toho vložit hodně své energie. I kdyby se měli rozkrájet, chcete vlastně dosáhnout toho svého nového cíle, přičemž se zdá, že ten čas tady hraje tu důležitou roli, jako kolik času mám a musím si vlastně vytvořit prostor pro to, co já chci dělat, co cítím jako důležité, nebo čemu chci věnovat pozornost, ať už se to právě týká toho vztahu nebo té práce. No, je tady vidět hodně ta linka toho zamilování, něco mě táhne a něco mě vzrušuje. A sice nevím přesně, co to je, ale pravdou také je, že i to rozhodnutí nemusí přinést okamžitě úlevu, naopak můžou se tam objevit stresíky, protože krátkodobě tam přibydou ještě ty starosti. Jo, jak se ty věci rozdělí, a jako třeba majetek, nebo jak se vyrovnáme vzájemně, aby to všechno bylo OK. Přijdou tam stresy s tím, že ten druhý na to nějak reaguje. Nicméně mně přijde, že už to visí ve vzduchu a že tam probíhá taková telepatická komunikace, takže pro toho druhého, ať už je to partner nebo šéf nebo spolupracovník, to nebude žádná novinka. Nebude, protože už to vnitřně bude cítit nějakou dobu. Trošku mi přijde, že tadyhle hraje roli to, že už i tak se ten druhý cítí tak trošičku mimo mísu, že si tak chodí po té své planetce jako tady pan Rohlíček a říká si tak co jako. A možná, že nějaké věci vyjasní i určitá cesta. Cesta, na kterou se vydáte, možná vám tam přijde něco zajímavého, možná vám na cestě přijde, že máte udělat to rozhodnutí, anebo na cestě někoho potkáte, kdo to bude mít stejně jako vy. A i na cestě v květnu se tu můžete potkat skutečně s někým, do koho se zamilujete. Jedná se o takové romantické splanutí. Pro ty, co jsou zadaní, to přináší potom jako fakt vstup do toho stávajícího vztahu, že tam není možné, že by to neovlivnilo vás na té srdeční úrovni. Takže je tady hodně oslovená srdeční čakra. A je tady chyták samozřejmě v tom, že byste to nechtěli říct, že byste chtěli si to ututlat pro sebe a vlastně se tady kolem toho vážou potom nějaké lži a výhovorky. Protože se tady také ukazuje samozřejmě na případ někoho, kdo odjíždí na pracovní cestu, má tam poměr a vlastně to nechce říct doma. Ale přičemž se mi zdá, že ten poměr už je nějakým způsobem daný, nějak dlouhodobě rozvíjený. A pokud není dlouhodobě rozvíjený, bude hodně silný a bude velmi těžké to nějakým způsobem zakrýt. Samozřejmě vaší odpovědností je i ten vztah předešlý, a zdá se, že tam nemáte nic sdělovat, tam si máte udělat nejdřív čisto. Jo, že vlastně byste to neměli sdělovat tomu druhému, protože byste na něm přehodili odpovědnost o rozhodnutí za ten vztah, naopak byste si to měli zpracovat, rozhodnout. A ten květen tomu vlastně nahrává. A proto říkám, že ten císař tady je ústřední kartou, protože vy si to už rozhodujete, vy to máte ve své režii, ale je to taky o převzetí větší odpovědnosti za ten celek. Císař se vydává na cestu, jak tu vnější, tak tu vnitřní, a setkává se s různými temnými tělesy a můžeme si to představit jako naše strachy, které se uvnitř nás rodí, jak to všechno bude a se kterými vlastně jsme konfrontováni. No. Takže z tohohle úhlu pohledu se mi zdá, že to je vlastně úleva, jo? Že tam dochází k tomu rozhodování. Zajímavé je, že v této kartě ještě vnímám takové to správné nasměřování. Potřebuji správně zacílit, aby se něco povedlo, aby se něco rozklížilo. A možná se jedná právě o rozklížení toho vztahu.
teď mi chodí to vztáhnout víc teď na tu pracovní oblast, než na partnerství. Bude možná potřeba rozklížit nějaký pracovní vztah, který zaniká dlouho, ale je v té letargii. Oba se tu vlastně bojí říct ty věci, jak jsou, oba se tu bojí pojmenovat ty věci. A přitom by byla asi velká úleva v tomto případě říct, podívej se, mě už tato práce, takhle to, jak je to nastavený, nebaví, cítím, že chci dělat něco jiného a s někým jiným. Bude to úleva a vlastně si obě strany v tomto případě oddechnou. Finanční vyrovnání tam proběhne, možná bude s nějakým odkladem 6 měsíců, protože tam nebude dostatečný kapitál na vyplacení jednoho nebo druhého, nebo tam ty věci budou mít nějaké právní důvody, že to všechno vlastně vezme nějaký čas. Nevím, proč v té kartě cítím energii žárovky, takové té žárovky, která se rozsvítí, energii sklářství, ať už to hovoří o těch, kteří pracují jako nějaké malé pospolitosti s někým jiným, možná, že budete chtít změnit sklárnu, možná, a budete také muset dávat trošičku pozor na své ručky, protože ve spojitosti s tou 9 mečů mi chodí pozor na popálení. Ale to opravdu jenom v případě, že pracujete se sklem. Jo. No, ten rytíř mincí tady nahoře mi říká, vím o cíli, za kterým jdu. Vím, kam směřuju a možná je čas se podívat na to, co je ten pohyblivý bod v létě pro vás. Ten pohyblivý bod je velmi zajímavý v tom, že vy ho vlastně znáte, víte o něm, jenom o něm pořád pochybujete a pořád ho rozebíráte dokola a pořád se snažíte najít jiné řešení, ale zdá se, že to nejjednodušší řešení je už dávno pojmenované a je nejpravděpodobněji správné. Že vlastně vy se snažíte obelstít tu svoji intuici různými úvahami a děláte si tam ještě určité iluze, asi potřebujete, nicméně ten květen vám ty iluze vezme. Takže super nastavení, co se týká rozhodování. Budu vám přát, ať se ta situace rozlouskne, no a budu se těšit na viděnou příští měsíc. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorněvá, Zdenka a jednorázlí patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerahová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Fridecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše Vachulová, Jana Berlichová, Hana Voková, Petra Zouhanová, Marie Žurková, Kata a Anna, není patroni. Děkuji pěkně.